Charlie na Jakusky a já vám chci popřát veselé a šťastné Vánoce a šťastný nový rok. Určitě doufám, že se vám splní všechny vaše přání, které jste si psali Ježíškovi, a ať ho máte určitě bohatýho, ať dostanete třeba PlayStation na 4 nebo Xbox One. Určitě vám to všem přeju a pro vás na Vánoce jsem teď udělal tohleto video, je trošku vánoční tématiku, snad se vám bude líbit. To je z mé strany vše a u dalšího dílu a v novém roce. Čist! Čist! Mé jméno je Charlie Najakovsky, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u nové hry, která se jmenuje Zachraň syna. Haha! O co se jedná? Bude se jednat o hru, ve které budeme muset hledat předměty, spojovat a konečně zachránit syna. Takže napíšu tady své jméno a to je asi on. Takže ještě malinko stlumím hru. Jo, tak by to mohlo jít. OK. Takže bonusy nemáme nic, ale můžeme jít rovnou hrát. Snadný režim, tlačítko, typ, přeskočit. Jo, to si dáme, protože jsem to ještě nehrál, takže vůbec nevím, jestli tam nebudou nějaký těžký věci. Jo, tak asi se máme. Ah! What the fuck? Teď to rozhodí všude možně. Hell yeah! Se máme jít, OK. To je nějaká zima. 0%. Tyjo, hele, už máme 40%. To jako tady budu opucovat obrazy, nebo jako... Jsem teda čekal něco lepšejšího. Yes, už tam můžem, konečně. Kapitola první, zamrzlý svět. Tak. Tato hra je od české firmy Špidla. Co tě sem přivádí, cizinko? Hledám svého syna, nevíš jestli... Nejde jen o tebe. Zlými činy čaroděje Etiela trpí všechny světy. A ten náš není žádnou výjimkou. Kouzelný plamen ohřívající náš svět pomalu uhasíná. Ten zlý démon seje semínka zkázy v podobě mrazu a utrpení. Každým dnem je větší a krutější zima. Pomoz nám obnovit kouzelný plamen, ten dá náš svět opět do pořádku. My ti pak na oplátku pomůžeme v pátrání po tvém synovi. Dědek záludnej, nechce se mi věřit, že by mluvil pravdu a pak by jim pomohl, ale co nám bohužel zbývá, musíme jim teda pomoct tomu jejich světu a tady tu blbost. Zase, aby nebyla zmrzlá, tak ji zase nějak probrat. Náš svět zmrzne, pomoz nám vrátit plamen zpět na kouzelný oltář, aby v našem světě bylo opět teplo. Klikněte na červenku! OK. Jo, a dáme jí back. I know it! Haha! Sbírejte mince, jsou potřebné na získ trofejí. Vyzbírá trofé. Hele, lopata. Good job. Vyberte lopatu. O. To je klíč. Počkat. Sakra. Ten byl tak hluboko, až prostě jsme ho nemohli ani vytáhnout. Tady už nic nezmůžete. Vrťte se zpět na mapu. Tak, stáje. Malá síň. Stáje nebo malá síň? Já vám nevím. Asi stáje. OK. Holy crap. Musím se zbavit těch rampůků. Fajn. Tak co tady všechno můžeme dělat? Hromada sena. Tadle tady nějak podezřela. Ta je sakra podezřela. A máme košejk. Nemůžeme do toho košku zjít trošku sena. Hromada sena. Hele, mrkev! Paráda. Hele, nějaký mince zase. Opět. Hlava sněhuláka. Tady je i tělo sněhuláka. O, já už vím co. Tak. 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 A tak. Co je vod? Dělej. Mluv. Co mám ještě udělat?
co já ještě mám udělat? Sud. Hele, že bychom o tom měli klíč. Holy crap! Super! Jdeme dovnitř. A, takže máme najít svíčku, což je tady. Pak, hvězdu, bonbon. Ten bonbon to bude nějak vychcený, protože je to žlutý. A to nějak budeme muset spojit, nebo je to pod něčem schovaný. Pod něčem schovaný, super. Počítadlo is here. Hvězda. Já hvězdu nevidím, takže se soustříme na něco úplně jiného. Tady je kolo. Cukr, ten je tady. I když jsem si myslel, že to jsou marshmallowny. Proč to furt tak hřve? To je hrozný. To je fakt hrozný. Tak. Konečně uslyším i svýho slova. Haha. Břitva jetel. Je to tady, nevidím. Jo, tady je jetel. Ještěrka, jo. Ale tady se dá ještě něco odeuřít. Nebo je to pod něčím schovaný. Tak, čpulka. Good job. Hele, šíp. Správně, není tady pod kone. Ještěrka, břitva, lupa. Lupu to jsem viděl tady. No, kde by mohly být ostatní předměty? Hvězda. Šerifská hvězda. Správně, Charlie, správně. Co je tohle? To nic. Co když budu klikat dlouho na jedno místo? Sakra. Se mi to rozpadne. A kde může být? Ještěrka. Tady je ještěrka. Tip. O, tady je. Vůbec jsem si nevšiml. Tak to bychom tady byli strašně dlouho. Svíčka. Jú. Máme svíčku. My potřebujeme ale i oheň. Jak tady nic nezmůžu. Tak jo, jdeme do malý síně. Nebo může ještě něco ukouzat mimo oltáře. Dětku? Prosím, pomoz nám vrátit a bla bla bla. Já vím, no. Jdeme do malá síň. O, sem smí vstoupit pouze vysoce postavení lidé. I když malý úplatek by to spravil. Já si legraci? Ha. Právě jste přišli o svojí minci, už mám 4. 4, 5 jich mám dokonce. Počkat. Oh. Běž pryč, ošklivá, kša, ani se nehne. Ale šťateček si vezmám, tady si vezmám svíčku. A to je asi vše. Oh. Holy crap. Get out. Tak. Hele, nějaký srdce. Čemu nám bude srdce? A já už vím, kde sehnat úplatek. To je dobré, to je velmi dobré. Tak, a máme úplatek. Čau chlapi. Hej, viděli jste ho, a jak tam proběh za oknem? Pokud ne, vraťte si to zpátky, určitě se. Smíš stoupit. Určitě se u toho celkem slušně pobavíte. A tady něco chybí. Patří něco jiného. Dáš si srandu. Ach jo. Ach jo. Hele, mince. Další mince. To je paráda. Hele, a můžeme hledat. Tak. Co tady je? Musím přerovnat knížky. Chápu to dobře. Tohle to ne, tohle dáme sem. No! Do pytle! Do pytle. Jak my to uděláme? Takhle ne, takhle ne.
Takhle taky ne. Tak. Herrgott. Co to je, jaru? To tam nedám. No, co s těmadla? Nechce se mi dávat přeskočit. To je trapný, to radši to udělám. A bude to trvat, bude to hodně dlouho trvat. Takže za chvilku jsem back. Tak jo, dámy a pánové, jsme zpátky a abyste viděli, že jsem to nepřeskočil, ani jsem to nikdy nevokoukal, tak jsem to udělal podle sebe a vyšlo mi to dokončeno. Máme půlku nějaký stránky. Fakt great. Super. Takže nic nevidím, je to celé zaprášené. My máme šťateček. Ježišmarja. No tak tohle je na hodiny. To tady nemá žádnou služku, že všechno musím dělat chudák. A holka. No, nevadí. Nevadí, pokračujeme dalej. Už to skoro bude. Stačí věřit, jako Petr Pan. Počkat. Co je tohle? Sem dáme tu stránku. Good. Stejně nevím, co máme dělat, tyvo. Takže koupím sem. Jako vážně? To je takhle. Báhy. Tak. To je tady někde u měsíce. Tak. O. Takhle jo. Střelec. Ne, nebudu tady hledat všechny znamení. To je pana, ne? Teď nevím, kde začínám, já tady. Tak. Tady. Ještě tak a tak. To ne. Takhle. Dobrý. Super. Doufám, že to byla pana. Tohle bude asi Jaguar. Takže jdeme na Jaguara. Takhle. Teď nevím, kde jsem. 1, 2, 3, 4, 5. Jsem v pátém, takže musím letět někam sám. Je to kousek na červeném. Tady. Dobrý. Jsem se zase ztratil, to je úplně. Yes! Máme lva! Hooray! Dokončeno, no. Ty jo, už jsem myslel, že budu dělat ryby blížence kozorohy. No, tak ryby... už to tady je. Vypadá to jako kot, třeba se mi bude hodit později. Super, to je tam dolů na ty dveře asi. Díky. Co budeme potřebovat dál tady? Je tady něco s těma barvama, vůbec nevím co. No, tak nevím, co tady budeme dělat. Takže se kouknu, hele, tam zase tam běžel, hej. Co u toho sněhu lákat, to mě jako celkem. Takhle. Tak jo, už to asi chápu. Jasný. A teď mě barvy, že jo. A máme fialu, což je dobrý. To bylo přesně to, co jsem nechtěl. Potřebujeme zelenou, což by měla být. Je oranžová. Co udělám, pes, idiot jsem.
Žlutá a modrá. Tohle dělají malí děti ve školce. Protože já to nechápu. Yes! Máme tady další? Máme tady další, takže rychle to nějak namalujem. To ona byla světlejší. Sakra. Takhle, takováhle byla. Taková dokonce i je! Takže setěr. Ještě rychle modrou. Nice! Tak jo, máme zatím dva erby. Ten třetí se mi tady taky někde schovává, pokud se nepletu. Bohužel ho nevidím. A máme krumpáč. Máme super krumpáč. Nějaký tip? Co tady s tím? Musím ještě popřemýšlet. Na čem popřemýšlet? Jo, takhle! Tak to je mazaný jak svině. Dobrý. Co dál? Jo, vidím hvězdy. Měl by být všechny. Pět. Nice. Tak jo. Dámy a pánové, pokud se vám video líbilo a zajímá vás tahle ta hra a chcete, abych ji natáčel i dál, dávejte určitě lajky, komentáře, odběry, navštěvujte moje facebookové stránky, které najdete v popisku videa a u dalšího dílu